No tak jdeme, Radku. Radek Pichánek, Radku, gratulace. Vysoké vítězství, první kvalifikační zápas. Jak byste to zhodnotil a co vám ten zápas ukázal? No, zhodnotil bych to asi tak, že jsme vyhráli první zápas v kvalifikaci a vždyť se dobrá. Vyhráli jsme určitě důležitý body, teď nás čeká další dvě zápas v úterý ve Frýdku, tam jenom určitě vyhrá taky. Bych to prostě vyhrál všechny zápasy a pak se uvidí. Čekal jste zdánlivě takhle jednoduchý úkol, po tom začátku to tak nevypadalo, ale nakonec. My jsme byli přesvědčeni, že na ně vletíme a že to co nejdřív rozhodneme, aby jsme měli trošku klid na těch hokejkách a hlavně pobavili lidi, co si myslím, že i v závěru povedlo. Tak samozřejmě lidi, to je samostatná kapitola. Vy jste měli, měli jste těžký úkol udržet koncentraci v 52. minutě, kdy se zvedla ta mexická vlna. Co na to říct na fanoušky? To je bezvadný, všiml jsem si, že pár kluků z toho bylo trošku vykulený, že koukali po tribunách a nebyli to jenom mladí kluci, byli to i ty starší a myslím, že jakou atmosféru za celou svou kariéru zatím ještě nikde nezažili a troufám si říct, že pokud se nedostanou jinam, tak asi ani nezažijou. Zmínil jste zápas ve Frýdku, Vítku, jak se na ní připravujete, co bude na tom jiného než zápase s Jabloncem, kromě domácího prostředí? Tak určitě hrajeme u nich, oni se doma budou chtít vytáhnout a my tam jedeme s tím, že tam vyhrajeme a podle mě budou trošku hokejovější než ten Jablonec, mají tam hráče z první ligy, co hrají v extralize, ale jako nemáme se čeho bát, my jsme nějaký dobrý hokejisti, takže tam jedeme vyhrát. Díky a hodně štěstí. Díky.